těší mě. Já jsem Honza Bem, pracuji jako digitální strateg v pražské pobočce Mezinárodní humanitární a zdravotnické organizace Lékaři bez hranic. A dneska jsem tady proto, abych vám pověděl něco, co tahle organizace dělá, jaký o přesahu naší práce do tématu technologií. A protože moje práce konkrétně je hlavně v oblasti komunikace a digitální komunikace, tak vám taky chci ukázat několik věcí z naší kuchyně, tady naší vlastní české. Já se vás zeptám, kdo z vás zná organizaci Lékaři bez hranic? Ruce hore. Fajn. To je taková... Jste někdo schopen říct, co o Lékařích bez hranic víte? Nějakou základní? Křičte na mě, stačí jedna věta odpověď. Něco, co víte, co si vzpomenete. Nějaká charakteristika naší práce, základní principy. On je to totiž taková já jsem vám samozřejmě položil úplně blbou otázku, protože jako vykřiknout v místnosti plný lidí je trochu nepříjemný, ale ono to trochu koresponduje s realitou, ve které se pohybujeme, protože spousta lidí si myslí, že ví, co jsou Lékaři bez hranic, on k tomu trochu navádí ten název, že se řekne Lékaři bez hranic, tak to budou asi nějaký lékaři, který asi se pohybují někde přes hranice, ale ve skutečnosti je toho mnohem víc a ten pocit, že víte, o co se jedná, když slyšíte ten název, nebývá vždy úplně přesný. Takže já bych vám chtěl bych zneužít tyhle šance, že jste mě sem pustil a chtěl bych vám říct něco víc o tom, co Lékaři bez hranic dělají. Protože já se osobně pohybuju v tom sektoru humanitární a rozvojové spolupráce, humanitární pomoci a rozvojové spolupráce už asi 10 let. A jsem bytostně přesvědčený, že Lékaři bez hranic jsou fakt nejlepší organizace, se kterou jsem se v tomhle sektoru vůbec potkal. Jak jsem řekl, Lékaři bez hranic jsou mezinárodní humanitární a zdravotnická organizace. A výborně. Založili francouzští lékaři a novináři v roce 1979. To je docela důležitá věc, že to založili lékaři a novináři, protože tahle skupina to vlastně určila základní poslání té organizace. Jednak poskytovat zdravotní péči lidem, kterým ostatní nemůžou nebo nechtějí pomoct, a jednak vedle toho přinášet zprávy, anglicky se říká be voice of the voiceless, tedy mluvit za ty, kdo se sami ozvat nemůžou. Pracuje ty základní principy, tři základní principy, na kterých ta organizace funguje, je, že pracuje striktně nezávisle, neutrálně a nestranně. To znamená, že vždycky fungujeme na obou stranách konfliktů, poskytujeme zdravotní péči úplně všem, kdo tu pomoc potřebují, jenom a pouze na základě zdravotních potřeb a zdravotního stavu toho pacienta. Nic jiného neřešíme. Ono to trochu zní jako, že jsme idealisti, kteří si nastavili takovýhle odvážný pravidla, ale v skutečnosti v tomhle tom nejsme nějak specifický. Když fungujeme v konfliktních zónách, tak tohle je mandát všech lékařů, a nejen vlastně v konfliktních zónách. Tohle je prostě daný Hippokratovou přísahou, že lékař musí ošetřit úplně každýho, nesmí koukat na jeho etnický původ, náboženský smýšlení, politický přesvědčení a tak podobně. Takže v tomhle tom prostě nejsme úplně tak speciální, jak se zdá. A i ve válečných zónách vlastně, a to je zase daný ženevskými konvencemi, nesmí se nemocnice a lékaři stát součástí toho konfliktu. To znamená, že to zdravotnické zařízení musí být vyděleno z jakýchkoliv bojů, z jakýchkoliv útoků a tak podobně, a na zdravotní zařízení se nesmí útočit. My máme politiku, kde vlastně v našich zdravotnických zařízeních se nesmí vyskytovat žádné zbraně, vůbec žádné,
ty zbraně nemají ani hlídači. A tohle je vlastně, jaksi, to jsou pravidla, o kterých jsou dobře informováni všichni lidi, kteří se pohybují v té dané oblasti a kteří chtějí navštěvovat nemocnici. Vznikají takové kuriozní situace občas, protože jsou země, ve kterých mají kalašnikovy prostě úplně všichni. A stejně, jak je v sedmi statečných, kde byla taková pěkná hláška, všichni muži mají kolty stejně jako všichni muži mají kalhoty, tak to úplně stejně vlastně s kalašnikovy, třeba v Jižním Súdánu a v dalších zemích. A tam, protože je to prostě součást identity toho člověka, tak máme u vchodu takový šatny, skřínky, kde si odložíte svůj kalašnikov, dostanete lísteček jako v šatny, když jdete do divadla, a na konci vlastně návštěvy si ten kalašnikov vyzvednete a odnesete. Když někde začíná ta mise, když někde začínáme působit, tak vždycky jednáme se všemi stranami, které tam na místě jsou. A o tomhle mimochodem, kdyby vás to zajímalo, tak vřele doporučuji, já nevím, jak vám to teď zprostředkovat, ale já vám to třeba řeknu. Ondřej Horvát, jeden z našich spolupracovníků a projektový koordinátor, mluvil v DVTV někdy v minulém roce a je to jeden z našich špičkových spolupracovníků, extrémně zkušený, který právě pracoval na tom zakládání projektů, zakládání těch aktivit. Jednal se všemi možnými od Daše, od Al-Shabaabu v Somálsku až po dětské vojáky v Liberii, to bylo vlastně. Tam je taková zajímavá věc, že my skutečně stojíme na akceptaci těch místních skupin, ano, to funguje, protože ten voják vlastně, když někde je, když někde bojuje, tak počítá s tím, že zemře nebo že bude raněný a tomu na tom zase tak moc nesejde, ale v podstatě všichni tam mají nějakou rodinu, nějaký příbuzný, kteří jsou tam někde schovaný, někde tam se snaží těm bojům vyhnout a to je vlastně jako věc, na který záleží úplně všem těm bojovníkům a proto i v těch konfliktních zónách vlastně získáváme takovouhle velice speciální pozici, velice zvláštní status úplně bezpečného přístavu. Nicméně základní otázka a základní věc, kterou řeší všichni, které žádáme o možnost působit v té dané oblasti, je, kdo vás sem poslal a pro koho pracujete. A jak jsem už řekl, Lékaři bez hranic pracují nezávisle, neutrálně a nestranně. A abychom takhle mohli fungovat, tak stojíme na jednotlivcích z celého světa, na dárcích, kterých máme skoro 6 milionů po celém světě. A vidíte tam i rozpočet, který přesáhnul 1 miliardu eur. To jsou čísla z roku 2014. Z roku 2015 ještě nemáme, ale netěší se to úplně tak moc, jenom přibylo pár zemí, jestli se nepletu, ve kterých působíme. To mi vidět, že působíme v 63 zemích. Takže Lékaři bez hranic stojí striktně na darech od jednotlivců. Tyhle dary tvoří drtivou většinu našich příjmů. Zcela výjimečně jsme v minulých letech přijímali také peníze od vlád na témata, která nejsou konfliktní, kde přijetí těch prostředků nijak nemůže ovlivnit naši nezávislost. Například od Českého ministerstva zahraničí jsme dostali loni 2 miliony na projekt léčby podvýživy v Nigérii. Tak, tohle je další část naší práce a to jsou dobrovolníci, protože ta organizace stojí na dobrovolnících a na místních spolupracovnících. Vidíte, že těch dobrovolníků máme skoro 3 tisíce. A během toho roku 2014, ještě jednou opakuju, že ty čísla jsou z tohoto roku, se vystřídali na 7 tisících jaksi působištích. To znamená, že je vidět, že většina jich letí třeba během jediného roku víckrát. Průběžně, jestli vás to zajímá, tak z Česka je průměrně asi tak 10 lidí někde v terénu. Teď je to, myslím, zrovna asi 12, jestli se nepletu. Polovina našich pracovníků jsou nezdravotnický personál,
kromě těch zdravotnických profesí, mezi které patří hlavně chirurgové, anesteziologové, pak samozřejmě zdravotní sestry, porodníci, gynekologové, psychologové a tak dále. Jsou tam ty nezdravotnické profese, které jsou extrémně důležité. Potřebujeme hodně logistiku, protože stavíme velké nemocnice, máme vozový park, máme spoustu dopravních prostředků, o které je potřeba se starat. Dále například sanitáře, nebo já nevím, jak se překládá odsan, ale lidi, kteří se starají o sanitaci vody. Máme architekty, máme HRisty, finanční koordinátory, administrátory a tak dále. Mimochodem právě třeba administrátoři a tak dále a podobné jaksi podpůrné profese jsou profesemi, o kterých můžete uvažovat i vy. A pokud nemáte zdravotnické vzdělání, pokud máte zdravotnické vzdělání, tak šup na naše stránky www.msf.cz a podívejte se, jak byste mohli vědět. Nicméně předpokládám, že tady lidí se zdravotnickým vzděláním tolik nebude, tak zauvažujte o možnostech zapojit se alespoň takhle jako ten nemedical stav. Tohle jsou ty nejdůležitější čísla, úplně nejdůležitější. Ročně ošetříme 9 až 10 milionů lidí pacientů po celém světě. Půl milionu lidí je tam ambulantně, teda hospitalizováno, skoro 2 miliony případů malárie jsme ošetřovali, 77 tisíc chirurgických zákroků, 182 tisíc narozených dětí a 233 tisíc dětí ošetřených z podvýživy. Taková zajímavá věc, vy to nevidíte, ale já tady vždycky dořeknu takhle jako větu a chci se posunout dál a klikám na ten svůj počítač a divím se, že vůbec to nereaguje. Takže ty skvěle jako vymyšlený oslí můstky na ten další slide se rozpadnou ve chvíli, kdy tady puším do svého vlastního počítače. Chci říct hnedka vedle. Tak, tohle je taky důležitá mapa. Před chvilkou jste viděli, že 63 zemí světa jsou zeměmi, ve kterých naše mise, nebo ve kterých my působíme. Kromě toho máme kanceláře asi v 27 zemích, převážně evropských, ale jinak jsme vlastně na všech kontinentech. A ta organizace má takovou jakoby zajímavou strukturu, nemá to takovou tu lineární strukturu, kterou má třeba Greenpeace nebo Amnesty nebo další podobné organizace. My jsme hodně na takový plochý hierarchii, kde máme vlastně 5 takzvaných operačních center a každý to operační centrum má pod sebou hrozen organizací, které dodávají lidi a peníze, ale ty mise jsou vlastně řízené 5 operačními centry. Ta operační centra jsou v Paříži, kde ta organizace vznikla, v Bruselu, v Amsterdamu, v Ženevě a v Barceloně. Kdyby vás to zajímalo, tak Česká kancelář spadá pod Ženevu. Proč vám tohle říkám? Protože vlastně nad těmi pěti operačními centry není žádná, je tam vlastně jedna mezinárodní kancelář, ale role téhle mezinárodní kanceláře je vlastně spíš v držení ochranné známky. Kdyby se nějaké z těch operačních center zbláznilo, tak aby mohlo odebrat možnost, jak si vystupovat pod značkou MSF, Lékaři bez hranic. Ale jinak vlastně těch 5 operačních center je na sobě nezávislých a rozhoduje se úplně samo. Což vlastně dělá z té organizace neuvěřitelně flexibilní jednotku, která je schopná velice rychle reagovat a velice rychle zasáhnout, což v případě třeba zemětřesení v Nepálu znamenalo, že jsme velice krátce po zemětřesení už kroužili ve vzduchu, ve vrtulníkách a čekali jsme, až budeme moct přistát, což nebylo možné ten první den v tu neděli, protože docházelo k následným otřesům, takže jsme museli jako čekat ještě další den, než tam doopravdy budeme moci přistát. V tom Nepálu se stala ještě jako další zajímavá věc, ale to je spíš taková kuriozita. Jeden náš slovenský spolupracovník logistik, který byl na misi v Jižním Súdánu, tak tam vlastně na těch misích musíte povinně po nějaké době se vydat na dovolenou, nesmíte tam být tak dlouho kvůli jaksi vlastnímu duševnímu zdraví.
Ten spolupracovník se vydal do Nepálu na dovolenou a přiletěl tam asi 4 hodiny před tím zemětřesením. Takže když tam přiletěl, tak krátce poté začalo zemětřesení a on zjistil, že se mu, jemu ani jeho přátelům nic nestalo. Ozval se těm místním kolegům z Lékařů bez hranic a hnedka tam začal působit, takže si užil dovolenou v Nepálu a pak se zase vrátil do práce v Jižním Súdánu. Ale nechci to prezentovat tak, že takhle vypadá naše schopnost být připraveni. Až tak připraveni nejsme, že bychom rovnou vezeli do oblastí, kde se něco stane. Tak. Chtěl jsem vám ukázat přehled témat, kterými se zabýváme, protože to zdaleka nejsou jenom války, nejsou to jenom přírodní katastrofy, těch témat je velice široké spektrum a já vám je tady bleskově projedu. Tohle je fotka z Afghánistánu z 80. let, což je taková ikonická doba pro naší organizaci. Mimochodem, i v češtině vyšel fantastický komiks Fotograf, který vzniknul právě na takovéhle misi v těch 80. letech a vřele vám ji doporučuji, pokud máte rádi tenhle typ literatury. Další věc jsou, tohle je zrovna Nepál, takže kromě válek a ozbrojených konfliktů, přírodní katastrofy. Potom velké téma jsou přehlížení lidé. Já jsem říkal, že Lékaři bez hranic pomáhají lidem, kterým ostatní nemůžou nebo nechtějí pomoci. A to jsou právě třeba přehlížení lidé, to znamená lidé, kteří žijí někde na okraji společnosti. Často jsou to na Ukrajině třeba a v Rusku jsme hodně řešili třeba tuberkulózu ve vězeních a už poskytujeme zdravotní péči vězňům. Tahle fotka je z Iránu, z našeho projektu, ve kterém poskytujeme zdravotní péči prostitutkám a narkomankám, ženám, které jsou nakažené mnoha nemocemi, včetně HIV, AIDS, tuberkulózy a podobně. Tak. Tohle jsou hurikány, tohle jsou zrovna Filipíny v roce 2013, kde lidé chytají potravinové balíčky, které jim hážou vojáci. A pak jsou slavná zdravotnická témata. Ebola, která ještě pořád není úplně překonaná, možná jste zachytili zprávu, že v polovině ledna letošního roku uběhlo 42 dní inkubační doba, nebo dvě inkubační doby po sobě v poslední zemi, ve které byl ten virus přítomen. Ten virus v podstatě 99 případů se objevilo v Liberii, v Sierra Leone a v Guineji, ale dva ty státy už jsou čisté a v tom jednom je to, se ta ebola vrátila několik hodin poté, co Světová zdravotnická organizace oznámila, že už je ta epidemie za námi. Chcete slyšet malinko víc o ebole, nebo ne? Je to jako hrozně zajímavé, ale já mám tu práci rád, takže já pak se zasekávám na spoustě věcí, takže když tak na mě prosím vás nějak mávejte nebo něco podobného, když bych se zakous moc a nepřestával. Já mám spíš problém myšlenku opustit, než jak se chytit. Takže ebola je zajímavá věc, protože v určitém slova je to sice jako extrémně vysoce nakažlivá choroba, krvácivá horečka. Hnusný na tom je, že ta nemoc vlastně napadá lidi, kteří se starají o toho nemocného. A ten největší riziko přenosu je ve chvíli, kdy v těch prvních dnech. To znamená, ta nemoc na začátku se projevuje jako úplně běžná horečka nebo hodně silná horečka a zatímco o vás pečuje váš partner, vaše rodina, vaše děti, tak vlastně ty všichni jsou úplně nejvíc ohrožení a na ty všechny to úplně nejvíc přechází. Dobrý na tom je, že ten virus je původně od netopíru. Tam vlastně jako je doma na netopírech a to je trochu štěstí, protože jaksi netopíří a lidský organismus si nejsou úplně tak podobný.
A ten virus je taky hodně hloupý. Takový virus chřipky je dost chytrý a každý rok se vlastně každý rok mutuje a každý rok se zlepšuje, každý rok se jaksi posouvá v tom, aby se vyhnul další vakcíně. V případě eboli to tak plně není. A ta ebola mutuje vlastně extrémně, extrémně pomalu. Nicméně to, co je zajímavé na ebole, je to, že vlastně i když se poprvé vyskytla někdy před 20-30 lety a tahleta epidemie, kterou jsme zaznamenali hlavně v roce 2014 a 2015, byla úplně největší v historii, tak o té nemoci víme toho pořád vlastně strašně málo. Když se objeví nějaký nakažený člověk v nějaké lokalitě, tak se sledují řetězce přenosu, sleduje se, kdo všechno v tu inkriminovanou dobu přišel s tím daným člověkem do kontaktu a tam vlastně jako dochází k obrovský stopovací práci, při který se vlastně vytváří dlouhý seznamy lidí, kteří jsou potenciálně ohrožený ebolou. A pak samozřejmě nastávají situace, kdy se objeví nějaký nový případ a vy porovnáváte, jestli ten člověk byl někde mezi sledovanými a nebo ne. A když se objeví případ, který jste nesledovali, který je mimo všechny linie, který jste nějakým způsobem podchytili, tak je to strašný problém a je to velký průšvih. A to se stalo mimochodem teď, jestli se nepletu, právě v polovině toho ledna, protože tam byl člověk, který nebyl sledovaný, zemřela žena. A v tu chvíli máte vlastně znova, musíte rozjet sledování všech lidí, jako každý taxík, kterým ten člověk projížděl, a tam se jezdí v těch taxíkách jako hodně lidé, samozřejmě rodina, přátelé a tak dále a tak dále. A to je problém. Jinak, co se týče léčby eboli, ebola se nedá léčit vůbec. Jediný, co se dá se vlastně ulehčovat, aby ten člověk nezemřel na ty doprovázející symptomy, a aby to tělo mělo dostatečnou sílu se s tím vypořádat samo. Proč se někteří lidi vypořádali s ebolou a někteří jiní ne, to vlastně nevíme, ale už teď je v nějaký pokročilý fázi testování vakcína, která by měla nějakým způsobem tomu nakažení, té nákaze předcházet. Tak stručně o ebole. Další velký téma je tuberkulóza, dále HIV a AIDS, potom malárie. Malárie je taky strašně zajímavá věc, nemoc přenášená parazitem. Taky neexistuje žádná léčba, pokud jste byli někde v zemích, ve kterých se malárie vyskytuje, tak víte, že jste museli brát hrozně silný antimalarika, což je mimochodem lék s nejdelším příbalovým letákem, který jsem kdy viděl a nejvíc postranníma účinkama, co jsem kdy viděl. Najdete tam úplně všechno, co si vzpomenete. A je to problém i teď v souvislosti s klimatickou změnou, protože se malárie dostává do dalších oblastí. Jen taková zajímavost, ještě na začátku 20. století byla malárie na Jižní Moravě, to znamená tady, a na Slovensku. Potom další zajímavá věc, kalahazar. Kalahazar je nemoc, která je taky přenášená komárem, taky je přenášená zase jiným. Je to taky taková jakoby horečnatá nemoc a zajímavý na ní je, kdo jste slyšel o kalahazar? Kdo jste slyšel ten název? Je to nemoc, která má nejvyšší počet lidí na kontě, nejvyšší počet obětí na kontě hned po malárii. Jenom malárie zabije ročně víc lidí než kalahazar. A je to přesný případ, podobně jako malárie, přehlížený nemoci, na kterou je nedostatečný vývoj a výzkum léků, nedostatečná reakce a to přesto, že třeba tou nemocí kalahazar je ohroženo asi 200 milionů lidí. Hlavně v Indii a v některých částech Afriky. Další naše téma je meningitida, spalničky, cholera. Cholera je taky zajímavá věc. Cholera je zase úplně z jiného ranku. To je nemoc špinavé vody. Je to teď možná jako... To je taková trochu věc, který jako se
jsem se musel smát, když v rámci těch debat o tom, který všechny nemoci sem zavlečou migranti a uprchlíci v rámci přicházející apokalypsy, tak se zmiňovala právě cholera. Cholera je nemoc, kterou prostě nejste ohroženi vůbec. Pokud si budete mít ruce a pokud budete dělat základní hygienické návyky, pokud nebudete pít špinavou vodu a tak dále. Je to taková hodně ošklivá choroba, průjmový onemocnění, který vás během několika hodin je schopný dehydratovat tak, že zemřete, nicméně dá se léčit a dá se mu velice efektivně předcházet. To je taková moje speciální výhustka na Lékařích bez hranic. Mezi mnoha věcmi, které děláme v terénu, stavíme také latríny. A je to úplně fantastická věc, protože to je low-tech řešení, který má neuvěřitelně pozitivní dopad. Všechny možné nemoci, i ty, které jsem tady zmiňoval, kala-azar, malárie a tak dále, jsou přenášeny, nebo Chagasova nemoc, spavá nemoc, to je to tež, akorát Chagasova se objevuje v Jižní Americe a spavá v Africe, tak jsou přenášeny hmyzem. Tradičně prostě záchody nejsou, existují statistiky, kolik procent lidí ve světě nemá přístup k normálnímu záchodu a tím, že prostě a samozřejmě chybějící záchod je neuvěřitelný riziko pro přenos nemocí a pro šíření nemocí. A my děláme latríny a děláme turecký záchod, mimochodem nejhorší a nejvíc rizikový záchod, který existuje na světě, je ten, co máte doma. Předpokládám, že nikdo nemá ten turecký záchod. Všichni máte klasickou porcelánovou mísu a to je úplně nejhorší věc, protože to je nejhorší na šíření infekce, všeho možného. Zároveň je to hrozně nezdravé, že se na to takhle sedáte a je to prostě špatný. Nejlepší je turecký záchod. Ale nevím, jestli vás někoho přesvědčím, abyste změnili své domovy a záchody. Nicméně my to děláme a stavíme latriny turecký záchody, který mají vždycky černý komín. Vždycky se ten turecký záchod zavírá a jediná díra, která z toho vede, je komín. A ten komín, ať už se dělá z bambusu, z plechu, z plastu, z jakéhokoliv materiálu, vždycky je černý. Proč je černý? Přijde na to někdo? Protože slunce ohřívá černou barvu a když je vzduch teplej, tak je lehčí a když je lehčí, tak jde nahoru. A to znamená, že máme úplně nádhernou ventilaci a je to úplně bez jakýkoliv elektřiny. Je to úplně hrozně jednoduchá věc, kde se vlastně ventiluje ten vzduch jenom za použití slunce. To je první věc, která se mi na tom líbí. A druhá věc, která se mi na tom líbí, je, že nahoře je vždycky kousek moskytiéry a vzhledem k tomu, že je jediné místo, které může ten komár nebo jakýkoliv zvíře, který tam vleze a který je potenciální šiřitel jakýkoliv nákazy, tak jediné místo je nahoře, to světlo, kterým tam, nebo jediné místo, kterým navíc proudí světlo a všechny tyhle hmyzáci se vlastně dostanou do té síťky, tam uvíznou a umřou a díky tomu vlastně se zastavuje nákaza. Je to úplně jako jednoduchá věc, která prostě jenom tím, že promyslíte takovouhle jako jednoduchou věc, tak velice výrazně můžete ovlivnit šíření nemocí v dané komunitě. Kromě toho vždycky, když někde postavíme takovouhle věc, tak je tam jeden dedikovaný pracovník, který stojí u barelu s vodou a každému, kdo tam prochází, říká umyj se ruce. A takováhle osvěta je další část toho, co vlastně pomáhá. A jsou to takové drobnosti, které dokážou zachránit tak strašné nemoci nebo zastavit nebo omezit šíření takových nemocí, jako je třeba cholera. Já jsem ještě zmínil podvýživu před chvílí. Podvýživa je taky zajímavá věc, protože to je vlastně klinický stav. To není, že máte hlad, nebo že prostě by stačilo se najíst, ale je to docela komplexní problém, který vyžaduje komplexní řešení. Asi jste všichni někdy byli nemocní a zaznamenali jste, že když jste hodně nemocní, tak ztrácíte chuť k jídlu. Děti, hlavně děti jsou těm ohrožený, kteří jsou často nemocní, tak tu chuť k jídlu ztrácejí a kvůli tomu, že ztratí chuť k jídlu, tak nemají dost síly a jsou nemocní ještě víc a dostávají se do takzvané spirály podvýživy, díky které vlastně se z toho nemůžou dostat a pořád jenom ztrácí váhu
odmítají jídlo, protože nemají chuť, jsou nemocní, protože nemají jídlo a tak dále. A je to věc, kterou my řešíme a je to velký téma, kterým se zabýváme. Kdyby vás zajímalo, jak se řeší podvýživa, tak se řeší pastou, která se jmenuje Plumpinat. Je to taková speciální pasta, vysoce výživná, v zásadě složená hlavně z oříšků, protože oříšky jsou hrozně jako extrémně výživný. A to je taková jako věc, kterou si můžete, nebo která jsou takový malý balíčky, který pak distribuujeme a který dostávají děti zpátky na nohy. Kdybyste chtěli ochutnat Plumpinat, tak budete mít příležitost a já využiju tyhle chvíle k tomu, abych vás pozval do Prahy. Od 3. do 13. května bude v Praze probíhat výstava Polní nemocnice Lékařů bez hranic. Je to velikánská výstava, kterou poprvé přivezeme do Česka a je to skutečně v několika kamionech na náměstí Míru to bude v Praze. V několika kamionech bude nádherná, bude velikánská výstava, na který uvidíte všechno možné, co my děláme a všechno, co vám tady vykládám, budete si moct osahat a jsou to jako fakt nádherný věci, protože tam budou u toho ty lidi, kteří jezdí do toho terénu, jezdí na ty mise a tak dále. Tak, tady je ještě jedna věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, a to je naše kampaň za dostupnost léků. My jsme, to je další věc, kterou můžeme dělat, protože jsme nezávislí, protože nepřijímáme peníze od firem, od obrovského množství, jako obrovského množství typů firem, jako například rozhodně nepřijímáme peníze od farmaceutických firem, abychom je mohli nezávisle kritizovat. A máme kampaň, kde vlastně usilujeme o zprostředkování, o zajištění dostupných léků pro lidi v oblastech, ve kterých pracujeme. Tak. Poslední věc, kterou jsem chtěl říct, ale možná jsem ji už říkal, teď se nejsem jistý, ale to je věc, kterou musíte slyšet aspoň dvakrát. Lékaře bez hranic, jak jsem říkal, už na začátku zakládali Lékaře a novináři, ale naše práce se týká, naše poslání je taky podávat svědectví. Takže velká část naší práce je novinařina, je prostě přinášení informací z míst, ve kterých nikdo jiný není. V tom jsme trochu odlišní třeba od Červeného kříže, který je vlastně organizací fungující pod OSN a tím pádem je svázaný obrovským množstvím mezinárodních dohod. Opírá se stejně jako my o ženevské konvence, nicméně ty jaksi ruce mám víc svázaný a mnohdy od těch misích, ve kterých působí, vůbec nemůžou ty lidi mluvit. A to byl vlastně i jako jeden z impulzů pro vznik naší organizace, kdy vlastně v Biafře, v té krizi, která tam probíhala, ta skupina lékařů, zakladatelů MSF, působila s Červeným křížem a když se vrátili, nemohli o tom nikde mluvit a řekli si, pojďme založit organizaci, která bude dělat tohleto stejný, ale bude úplně nezávislá a bude moct jaksi podávat svědectví. Tak, ale zpátky ještě, zpátky tady na k té prezentaci, na kterou se koukáte, k tomu slajdu, který teď vidíte. Já bych vám chtěl ukázat teď ještě dva takové okruhy. Nejdřív, jak se projevuje využívání technologií v terénu. Mám několik takových drobných příkladů, který bych vám chtěl ukázat. A potom, jak využíváme, nebo v nějaká souvislost, jak se dotýkáme nových technologií v pražské kanceláři. Tohle je fotka z Papuy Nový Gvineji, kde máme tuberkulózové projekty. Tuberkulóza je nemoc horních cest dýchacích, kde pro jejíž diagnostiku potřebujete vzorek hlenu.
a na Papuji Nový Gvineji jsou rozsáhlé oblasti, kam není v podstatě možné se dostat pomocí aut. Musíme, jestli bude. Nevadí? YouTube nemáme. Nicméně, my jsme vlastně na konci roku 2014 začali vlastně zkusmo používat drony právě pro přepravu těchhle z těch vzorků z oblastí, kam se jinak autem nedostaneme. Ale po asi půlročním testování se ukázalo, že ten dron unese, teda oni to správně nejsou drony, oni jsou to ty UAV, protože to je Unarmed Aerial Vehicle. Drony se používají pro střílení a to je nežádoucí záměna. Proto se to jmenuje UAV správně, ale mají malou nosnost a mají malý dolet, takže jsme to otestovali. A nebudeme se k tomu, nebo a ten projekt jsme přerušili, ale zase se tam budeme dostávat tradičně pomocí čipů a jiných dopravních prostředků. Nicméně je to jako věc, kterou určitě chceme dál zkoušet a drony jinak používáme, nebo ty UAV používáme i v jiných kontextech, například při námořních operacích ve Středozemním moři. Tak, další. Tady jsem měl pěkný video, ale to se nedaří pustit, nevím. Já jsem to stejně všechno teď řekl. Missing Maps. Úžasná věc. Typický pro naší práci je, že často působíme v místech, ve kterých nejsou vůbec žádné mapy. Jsou to místa, ve kterých ty mapy potřebujeme. Proto spolupracujeme nebo se podílíme na projektu Missing Maps, což je projekt, na kterém spolupracujeme s OpenStreetMap. A je to vlastně projekt na crowdmapping. To, co tady vidíte, jsou vzory, které jsme dělali na konci minulého, nebo vzory z mapování, které jsme dělali na konci minulého roku, kdy v Jižním Kivu, v Demokratické republice Kongo, jsme mapovali vesnice a cesty. A pro tu první fázi mapování jsme využívali širokou veřejnost na internetu a tím, že jsme vlastně přes aplikaci jim ukazovali jednoduché fotky a vaším úkolem bylo v tu chvíli určit, jestli tam je nějaká konstrukce nebo něco vytvořený člověkem, ať už se jedná o silnici nebo vesnici a nebo ne. Během méně než 4 dnů se nám podařilo takhle vlastně zaidentifikovat asi 24 tisíc kousků mapy. Nicméně my tuhle věc využíváme v trošku ještě širším slova smyslu. Tohle to jsou mapovači, zrovna myslím v Londýně, a tohle to jsou jejich protějšky v terénu, to by bylo myslím taky DRC, Demokratická republika Kongo, kde vlastně s těmi mapami potom pracují, s těmi mapami vytvořenými na základě satelitních snímků, jak pracují dobrovolní, vlastně s kolegové na místě, a to jsou vyloženě, pokud vím, kartografové z nějaké místní univerzity, a specifikují ty mapy, upřesňují je a ještě tam dokreslují, prostě když je co dokreslit. Jenom pro představu, tady mám ještě pěkný video, který doufám, že se tentokrát už podaří spustit, ale ztrácím víru trochu. Ne. Tak to můžeme zkusit, když tak potom. Nicméně jenom takový jako konkrétní příklad z toho ranku. Je to příklad, který souvisí spíš s těma OpenStreetMaps, ne přímo s MSF, ale v roce 2011, když došlo k tomu zemětřesení na Haiti,
tak tam vlastně byla specifická situace, nebo vlastně situace stejná jako jinde, kde my působíme, že tam naprosto chyběly mapy a mobilizovala se vlastně globální mapovací komunita a začali mapovat na základě satelitních snímků a kreslit vlastně to OpenStreetMap a dělat tak přesné mapy, že po několika dnech se téhle skupině, která jak se sídlila ve Spojených státech, se jim ozvala CIA s prosbou, jestli by s nimi mohli sdílet ty mapy, protože mají přesnější mapy vytvořený kradem než CIA, což je takový pěkný jako ocenění práce, který se člověku nedostane úplně každý den. Já to pak asi někomu pošlu tu aspoň odkaz na to video, protože tam je krásně vidět, jak se to mapovalo v průběhu těch prvních dní po tom zemětřesení. Pak taková další drobnost nebo další konkrétní využití v technologií v terénu a v praxi. V roce 2011 v Bahrajnu docházelo vlastně k politickým nepokojům a podobně jako v jiných zemích, i tady se řešil problém spojený s tím, že když byl někdo zraněný a šel do nemocnice, tak si pro něj policie přišla a tam ho vlastně odchytila a pak jako nepokračovala rozhodně domů. A proto spousta lidí, kteří byli zraněni na těch protestech, tak zůstávali doma. A my, když jsme působili v té zemi, tak jsme v první řadě začali využívat BlackBerry messaging a přes sítě nějakých těch místních aktivistů jsme dostávali zprávy o tom, kde kdo zrovna doma je a jezdili jsme tou ambulancí přímo za nima, ošetřili jsme je doma. Nicméně po chvíli se ukázalo jako problém, že těch zraněných je docela hodně a jezdit ke každému domu, abyste zjistili, že to zranění není tak vážný, je velmi náročný. A tak jsme začali využívat Skype. Přešli jsme na Skype a dělali jsme nějaké základní vyšetření přes videokonferenci. A přitom jsme zjistili, že velká část těch lidí má nějaký psychický trauma a potřebují pomoc psychologa. A proto jsme vlastně začali využívat Skype přímo pro vlastně psychologické konzultace a takhle jsme tam vlastně pomáhali těm místním lidem. Tak. A teď tradičně vám chci ukázat ještě jedno 360 video a nejsem si jistý, jestli teď bude, ale pojďme to zkusit. Třeba tentokrát budeme mít štěstí. A vypadá to, že tentokrát štěstí máme. Tohle je zase věc, která souvisí. Ich bin Emma, ich bin Dokterin, ich werke für Asch ohne Grenzen in Demokratie, nämlich die Kongo. Kongo bevindt sich al jaren in een noodsituatie door aanhoudende conflicten. We zijn hier in het ziekenhuis in Chanwana en dit is het enige ziekenhuis in de buurt. Zonder dit ziekenhuis zouden veel mensen geen... Tohle je věc, která zase souvisí víc než s tím posláním poskytovat zdravotní péči, s tím posláním podávat svědectví. Přinášet svědectví. Je to video a doufám, že jedno z mnoha, který ještě vytvoříme, který využívá virtuální realitu, 360 video, který si, pokud máte takový ty Google Cardboard braille, tak si to můžete spustit i s tím. Případně si to můžete pustit přes aplikaci a pohybovat se vlastně po tom prostoru jenom jako z vašeho mobilního telefonu a to video se vám vlastně přesouvá podle toho, kam se zrovna koukáte. Teď jsme nedávno dělali další podobný video ze Středozemního moře, ale v prezentaci už nemám. Tak. Tak a konečně téma technologií v České kanceláři Lékařů bez hranic. V Česku velice aktivně využíváme sociální sítě. V současné době máme na Facebooku asi 102 000 fanoušků, čímž jsme největší neziskovou facebookovou stránkou v Česku, což se stalo někdy o Vánocích.
Je to pro nás docela důležitý, ne být největší, ale mít 100 000, protože se nám celkem pravidelně daří zajišťovat organický reach kolem 100%, a nebo i větší. To se nám stane zhruba asi tak jednou měsíčně. Takže je pro nás dobrý mít hodně fanoušků, protože se nám daří k ním skutečně se dostávat. Na Twitteru máme asi 6 000 fanoušků, na Instagramu asi 1800 a na web nám chodí průměrně asi 1300 lidí každý den, což není tak moc, ale v případě mimořádných událostí je to ještě mnohem víc. A já jsem si pro vás připravil takový kvíz, jestli vás napadne při jakých příležitostech v posledních letech, a já jenom prozradím, že jednou to bylo, že to bylo opravdu v posledních 3 letech. Byly 3 dny, ve kterých byly naše stránky nejnavštěvovanější. To znamená top 3 dny s největšími návštěvami na náš web. A vždycky to souviselo s nějakou krizí. Tak schválně, jestli si tipnete, který byl který den. Takže 3. nejnavštěvovanější den, napadne vás při jaký příležitosti, v jaký souvislosti, s jakou krizí, katastrofou nebo tématem, kterým se zabýváme? Za rok 2015? Za vůbec, ever, jako co ten web máme. Kdy ho máte? 2002. Jsou ty analytics nasazený. Tak aspoň myslím. Ale to, ty top 3 stránky jsou tam za poslední 3 roky. On ta návštěvnost v podstatě se trvale stoupá. Ebola třeba? Výborně. Ebola je třetí, z těch top 3 je na 3. místě. Typnete si mimochodem z celý té krize, která probíhala, nebo z celý té epidemie, při jaký příležitosti byla nejnavštěvovanější tato stránka? S čím to souviselo? Já vás zkusím ještě navést jinak. Kdy se lidi začali nejvíc zajímat o ebolu? Když se objevila v Evropě. Právně. Den, kdy tady byl největší hrozba výskytu eboli v České republice, kdy přijel nějaký student, který se vrátil z Afriky a hrozilo, že je nakažený ebolou, tak byl den, kdy se úplně nejvíc lidí přišlo podívat na naší stránku o ebole. Byla to tahle ta obecná stránka o ebole, a kde je mimochodem krásný video, je to msf.cz/ebola, a je tam nádherný video, kdy z přeletu vlastně takového toho UAV, nebo dronu chcete-li, nad největším ebolovým centrem LVA3, který jsme kdy postavili. A v ten den přišlo na náš web 7500 lidí, bylo to 9. října 2014. Další věc, další z možných top 3 na všech na našem webu. Zkuste si vzpomenout na nějakou věc, kde jste se setkali s Lékaři bez hranic někde v médiích. Zemětřesení v Nepálu se do top 3 nedostalo. Jak teďko se bombardovala ta nemocnice zemřeli nějací pracovníci. Přesně tak, teď se nám to bohužel stalo víckrát, ale největší, vlastně nejtragičtější útok historii vůbec, nejtragičtější letecký útok v historii MSF byl v afgánském Kunduzu, kde nás bombardovali Američani 3. října 2015. Tohle v ten den přišlo na náš web 7650 lidí. A s tím třetím vás asi trápit nebudu, protože si myslím, že protože si nejsem úplně jistý, jestli na to vy jste přišli. A je to tenhle článek. A je to zajímavý, protože na rozdíl od těch předchozích dvou věcí, je tohle věc, který jsme chtěli dosáhnout,
za jediný den si přečetl tenhle článek, nebo jsme měli na tenhle článek 8,5 tisíce přístupů, bylo to na začátku letošního roku, kdy Lékaři bez hranic vydali zprávu o uprchlické krizi a my jsme řešili, jakým způsobem to podat, aby si toho někdo všimnul, a podařilo se nám to. A je vlastně strašně zajímavý, pokud je tady někdo, kdo se zajímá o social media marketing a prostě tyhle content marketing a tak dále, tak tohle je jako zajímavý projev toho, že takový ty listikly pořád ještě fungujou, a já jsem si myslel, že už je to věc, která je prostě pase, která už nějakým způsobem odeznívá, která už jako jede pryč. Ale není to tak. A pořád vlastně ty listikly patří mezi nejnavštěvovanější články na našem webu. Listikl je takový to, co tam vidíte v tom titulku, 5 informací, které změní váš pohled na uprchlíky, 10 dopravních prostředků, kterými jezdí Lékaři bez hranic, 14 otázek a odpovědí k tématu eboli a tak dále. Je to vlastně fascinující, ale ten formát neuvěřitelně funguje a neuvěřitelně přitahuje pozornost. A ještě tím spíš, když uděláte tu příšernou věc, že k tomu přidáte zprávu číslo 3, vás opravdu překvapí. Protože potom musíte mít opravdu železný sebeovládání, dokonalý sebeovládání, abyste odolali a neklikli na to. Tak to je jen taková zajímavost.